Na výstavišti v Holešovicích se koná Design Blok, festival designu. Mimo interiérových expozic se tu návštěvníci setkávají s prezentacemi šperků, oděvů i užitkového designu od těch nejlepších českých návrhářů. Tématem letošního 20. ročníku jsou oslavy. Hlavně to zdraví! Oslavujeme 20 let, tak jsme, a zároveň republika 100 let, tak jsme si říkali, že tím tématem bude oslava. Nakonec, když to trochu přeženu, tak každý ročník Design Bloku je aspoň pro nás oslava designu, ale nyní jsme to chtěli dát i jako hlavní téma a chtěli jsme hlavně upozornit na takový ten moment, kdy při vzniku České republiky hrál zrovna design strašně zásadní roli při uchycení nebo při budování nové identity, vlastně nového státu. Praha už před několika lety zařadila Design Blok mezi 7 nejdůležitějších akcí ve městě, takzvaných Gold 7. Tento festival hlavní město podporuje i finančně. Praha dává ročně 5 milionů na Design Blok. Patří to mezi 10 nejpodporovanějších akcí v Praze během celého roku. Když si uvědomíme, že Design Blok je v podstatě největší festival designu ve střední Evropě, tak jsme rádi, že se koná právě v Praze. Každoročně vystavovatelé do května posílají návrhy svých projektů. Vybrána je jen hrstka z nich, která se zde představí. Letošní jubilejní ročník Design Bloku hostí více než 340 designérů a firem. Blanka Holoubková, Televize Praha.